Pro ty z vás, kteří to nevědí, tady jsme byli, takhle jsme se sem dostali a takový jsme dnes. Vypravte se na slávu! Učil se nikdy neustupovat, nikdy se nevzdávat. Tady, kde je zadržíme! Tady budeme bojovat! A klidně se s vámi vsadím, že budou skřípat zuby při každém úderu. Tahle bitva bude skončena, až já řeknu, že je konec! Chci si s vámi promluvit o dnešním soupeři. Jsou větší, rychlejší, silnější, zkušenější a samozřejmě papírově lepší. A taky to vědí. Ale chci vám říct si něco, co nevědí. Nevědí, jaké máte srdce. Já to vím. Viděl jsem. Už jste mi to ukázali. Ukázali jste to trenérům i týmovým kolegům. A vy sami sobě jste ukázali, jací doopravdy jste tady uvnitř. A chci, abyste si to srdce vzali dneska sebou na hřiště, pánové. Od podrážek pod až po hlavu, každou kapku vaší krve. Chci, abyste to vzali na hřiště a vydrželi, dokud nepískne píšťalka. Když to uděláte, když to dokážete, tak nemůžeme proto. Na výsledkové tabuli možná bude něco jiného, ale když budete hrát takhle, tak nás nemůžou porazit. Rozumíte mi? Jak budete hrát dneska? Od tohoto okamžiku tak si vás budou všichni pamatovat.